Město Klášterec nad Ohří ve spolupráci se základní školou Krátka opět spouští se začátkem nového školního roku plavání pro veřejnost. Téměř každý den v týdnu bude možné navštívit školní bazén. Pro seniory i pro rodiny s dětmi jsou pak vymezené konkrétní hodiny. V těchto dnech probíhá oprava části zhruba 12 metrů původní narušené opěrné kamenné zdi kamenky, vyboulené zemním tlakem. Tato opěrná zeď drží svah a tvoří hranu pěší komunikace. Právě probíhá oprava západní fasády zámku, včetně jižní a západní fasády pod terasou zámku. Jsou zde znečištění, degradace omítek, opadávající části omítek, poškozené štukové vrstvy od povětrnostních vlivů, vlhkosti a větru. Probíhá restaurování sochy Nejsvětější Trojice v Žižkově ulici. V těchto týdnech intenzivně probíhají stavební práce v okolí zdravotního střediska, které kromě revitalizace okolí přinesou i bezbariérové vstupy do všech budov. Současně vznikne také avizovaná ordinace pediatra, jejíž zřízení bylo pro město prioritou. Nedostatek lékařů a zejména pediatrů trápil mnoho místních obyvatel. Otevření ordinace dětského lékaře se předpokládá během září či října. Na základní škole školní probíhá rekonstrukce manipulační plochy v areálu školy. Bude zde nová příjezdová komunikace, chodníky u pavilonu stravování a družiny, vybudování nového parkovacího stání, odvodnění ploch, veřejné osvětlení a vybudování přístřešku pro nádoby na odpad.